během těch 20 let tu dializu každý rok dochází průměrně 50 pacientů. My jsme od samého začátku měli asi víc štěstí než rozumu, že jsme narazili tehdy na slušné firmy, které nás do té dializační problematiky takzvaně dostali, a že od samého začátku jsme vlastně používali, dá se říct, ten nejkvalitnější materiál, který na trhu byl. Dřív ta dializa byla na druhém konci nemocnice, v samostatné budově, poslední 8 roků, asi číslo 23. Poslední 8 roků jsme tady na Skleňáku. Za těch 20 let se udělalo necelých 145 tisíc dializ, takže letos stihneme udělat 150 tisíc dializu, takže to bude zase takový nějaký důvod k tomu, aby se prostě tady v prostorách té nemocnice o dialýze mluvilo.